něco přihodilo, nebo to bude mít nějaký důvod? Netušíte? No, je to skvělá otázka a mě vlastně teďka, když, když, jsem si od vás poslechl, napadlo, že jsem se ho na to nikdy nezeptal, což asi napravím, ale nevím. Já si takhle, já si úplně nemyslím, že se tam muselo něco zásadního stát. Dlouhá léta tady platí, že a je známo, že Miloš Zeman obecně nemá rád novináře, ale zároveň, že novináři nemají rádi Miloše Zemana a podle toho taky mnohdy vypadají potom jejich výstupy v o něch médiích, v novinách a v televizi. No. A, a no, Pro, mě jako... já jenom taková drobnost k tomu, jak jste to řekl, tak mě to běží hlavou. No, eh, oni mu pomohli, novináři, aby se dvakrát za sebou nejednou, ale dvakrát za sebou stal veřejně zvoleným prezidentem. Tak. No, to je naprostá pravda. Člo, člověka až mnohdy napadá, jestli jako že by tam až mohla být skoro nějaká skrytá dohoda a konspirace. Samozřejmě teď to si se pokouším z toho lacině si dělat srandu. jo. Ne, to v žádném případě. To Je, je to přesně tak, jak jste řekl. A. Miloš Zeman je specifická osobnost, takový úkaz, bych řekl, na naší politické scéně, který k těm vítězstvím nikdy nepotřeboval nějaké zástupy, PR, agentur, poradců marketingových, poradců v tom, jak má mluvit, jak se má oblékat. On si vždycky na, na, na tu svoji výhru vystačil sám, si myslím samozřejmě s vydatnou pomocí těch novinářů, kteří si ale mysleli, že mu škodí a oni mu ve skutečnosti pomohli. No a připustíte, vy jste to hodně sledovali, já o tom zdaleka nevím tolik, co vy. Připustíte, že k těm výhrám mu výrazně pomohli i protikandidáti? Připustím, ono to tak z pravidla bývá vždycky, protože ta, ta hmm. výhra vždycky u každého konkrétního případu se můžeme bavit a rozebírat, jestli mělo větší vliv ten úm um, znalosti praxe toho kandidáta nebo prostě jeho vystupování v kampani, anebo jestli nebo jak velký vliv měl naopak ta neschopnost jeho proti kandidátu nebo chyby proti kandidátu. Když si vzpomeneme na tu první prezidentskou volbu přímo v roce 2013 a, a duel s Karlem Schwarzenbergem, o kterém rozhodně nešlo říct, že by, že by byl politik amatér, to v žádném případě. Karl Schwarzenberg byl velká osobnost, byť a zcela logicky s ním víc než půlka národa nesouhlasila, to je úplně normální, tak ale Miloši Zemanovi velice pomohla chyba, Karla Schwarzenberga, nebo otázka, jestli on to vnímal jako chybu. A to bylo to prohlášení na, na adresu tehdejšího prezidenta Edvarda Beneše o tom, že v dnešní době by za odsun sudeckých Němců skončil u, u Mezinárodního trestního tribunálu Hágu. A Miloš Zeman se toho tehdy velmi pochopitelně chytil, opakoval to při všech možných příležitostech a zcela jistě mu to nějaké procento navíc přineslo. <tějstí> – No, a v druhém případě? V druhém případě. To byl, jestli pan Drahoš? No, já se právě přiznám, že jsem teďka na sekundu zaváhal, jak se ten protikandidát jmenoval. Ano, ano, to byl. Ano, pan Jiří to... Drahoš, bývalý předseda Akademie věd. Víte, pan Drahoš nebyl politik a z toho důvodu se dopouštěl spousty chyb v té kampani, protože prostě to nedokázal odhadnout na rozdíl od Karla Schwarzenberga předtím. A já si myslím, že to byl jeden z důvodů, proč prohrál, protože nebyl politik a měl proti sobě ostříleného, zkušeného politického matadora, který měl za sebou celou řadu výher, ať už v prezidentských nebo sněmovních volbách, nebo, nebo i tom, jak se, jak se, v 90. letech stal předsedou sociální demokracie. Takže já bych, řekl bych, že u Jiřího Drahoše to byla spíš taková kombinace politické neznalosti, z toho plynoucí možná neschopnosti, z toho plynoucích i dobře mířených rad od jeho širokého týmu, kdy každý mohl říkat něco jiného, teď on se v tom ztrácel. Pane Panenko, řekněte mi, akademicky jako člověk, který je znalý věci, kdyby teoreticky došlo na souboj Miloš Zeman a Petr Pavel, máte, když už víme počty a výsledky, myslíte si, že by měl Miloš Zeman šanci? Ano, je to samozřejmě jenom akademická otázka, ale i na základě toho, co s, o čem jsme se bavili před chvílí, říkám, že ano, měl by šanci a dokonce, si, dokonce bych řekl, že bych si vsadil spíš na vítězství Miloše Zemana než Petra Pavla. Ouch, až tak? No, tak přesně proto, že by stál opět ten. Ostřílený politický mazák Miloš Zeman, který zažil v těch čes, tom českém politickém rybníčku mnohé, stal opět proti nepolitikovi, který se spoléhá na rady svých poradců, na svůj PR tým a od toho se odvíjí vlastně i jeho prohlášení nebo jeho, jeho názory na mnohá témata. My jsme v XTV s Milošem Zemanem mluvili včera a já mám pocit, že ten člověk je v absolutní formě. Myslíte, že je teoreticky možné, že někde vzadu v hlavě na nejtajnějším místě mozku Miloš Zeman přemýšlí o tom, že by za pět let to zkusil znovu? Co za pět let? No dřív než za pět. Za čtyři roky? Za tři a půl. Za tři a půl dokonce? No, no. Nemyslím si to. Nechce. Z mého pohledu, a teď samozřejmě já nevidím Miloši Zemanovi do hlavy. A, a, takže a Víte, může že to je to být velká jeho... škoda, mě by teda konkrétně ta jeho hlava. <laughs> to bych si rád přečetl. No, já myslím, že takových lidí je víc, ale ne, ne, opravdu bych řekl, že z mého laického pořád pohledu bych řekl, že on to bere jako uzavřenou kapitolu, že se mu povedlo dvakrát zvítězit navzdory, navzdory i médiím, politikům a všem a, a že teďka si užívá to zaslouženého politického důchodu. Vy jste, pane pan, panenko, spoluautorem knihy společně s Lubošem Procházkou Spiknutí, pravda o pokusu odstranit prezidenta České republiky. Proč ta kniha vznikla? Na to je velice jednoduchá odpověď. Ta kniha vznikala proto, že my jsme oba s Lubošem byli, řekl bych, Miloši Zemanovi, prezidentu republiky, blízcí v tom smyslu už tehdy, že jsme dělali s ním oba rozhovory, znali jsme dobře jeho spolupracovníky, účastnili jsme se v rámci mediálního doprovodu jeho zahraničních cest. A znali jsme oba dobře, jak média většinová, mainstreamová k němu přistupují. A zároveň, jak ho, pardon, jak ho celá řada politiků dlouhá léta nenávidí. A když jsme pozorovali, nebo tehdy každý zvlášť, my jsme se o tom bavili až potom ex post, Pozorovali tu dobu, co se tehdy dělo, co se, co se psalo, když jsme i sami zažívali to, že se nám ozývaly různé zdroje tvrdící, že. Je na tom Bůh ví, jaka, že zemřel a různé, různé nesmyslné teorie, které my i na několika místech v knize zmiňujeme, o tom, že zemřel dokonce před několika dny a jeho spolupracovníci to tají a snad jo, ho drží někde v lánských sklepích, aby si mohli...